První impuls vznikl u realizačního týmu, který chtěl vytvořit v Tipsport aréně více domácí prostředí pro nově vznikající mužstvo. Rozhodli jsme se proto ozdobit celou zeď u vstupu do kabiny. Vznikl tak velmi zajímavý prostor, který by se mohl zároveň stát i důležitým meeting pointem pro naše fanoušky během zápasu KHL. Tak ta zeď je fakt pěkná, pěkný barvy i nápisy. Je to takový hodně nápaditý a myslím, že to nikde nemají. Tak určitě je to nepřehlédnutelný a vypadá to hezky. It's beautiful. It's nice. Pretty good words up there. Je asi dobré, že to je aj v angličtine, aj v češtine, takže každý si môže prečítať, čo tam je vlastne napísané. Když jsme v klubu přemýšleli nad realizací, jako jedna z inspirací nám posloužilo multinárodnostní složení kádru. Proto zeď mimo stěžejního loga HC Lev zdobí i slogany v angličtině. Tyto slogany by měly mít motivační efekt pro každého hráče, který tudy projde do kabiny před utkáním, a současně by měly oslovit i naše příznivce při domácích zápasech, kteří kolem zdí budou procházet.